předvádíme sluneční soustavu ve správném měřítku vzdáleností. Měřítko. Jeden metr odpovídá 50 milionům kilometrů. Slunce má průměr 1 392 000 km. Merkur má průměr 4870 km čtverečných a vzdálený je od Slunce 58 milionů km. Venuše má průměr 12 103 km a vzdálenost od Slunce je 108 milionů km. Země je vzdálená od Slunce 149 milionů km. A její průměr je 12 756 km. Mars je vzdálený od Slunce 279 milionů km a jeho průměr je 6 794 km. Jupiter je vzdálený od Slunce 778 milionů kilometrů a jeho průměr je 143 760 kilometrů. Saturn je vzdálený od Slunce 1 426 milionů kilometrů a jeho průměr je 120 660 km. Uran je vzdálený od Slunce 2870 km a jeho průměr je 51 118 km. Neptun je vzdálený od Slunce 4496 milionů kilometrů a jeho průměr je 49 528 kilometrů. Pluto je vzdálené od Slunce 5913 milionů kilometrů a jeho průměr je 2324 kilometrů.